Odjezdem v 18 hodin. Ve čtvrtek 24. října došlo ke slavnostnímu otevření nové vlakové zastávky Praha Kačerov. Ta byla uzavřena z důvodu rekonstrukce, ale především jejího rozšíření. Nově zastávka disponuje oboustranným nástupištěm dlouhým 230 metrů. Samozřejmostí je částečné zastřešení, bezbariérový přístup a moderní informační systém. Od čtvrtečního večera v zastávce opět zastavují vlaky směrem z hlavního nádraží do Čerčan, Čisovec a do Bříše. Od neděle 27. října zde navíc na týden budou zastavovat vložené spojelinky S7. Ty budou ze stanice Řevnice, po případě Praha Radotíne v této zastávce ukončeny a nebudou tedy obsluhovat stanici Praha Smíchov. A to z důvodu výluky. Zastávku Dobí ilustrace s vtipnými poznámkami, které mají poukázat, že na železnici nechybí humor, doplňuje ministr dopravy Martin Kupka za ODS. České železnici neschází humor, tak tady na té zastávce je to viditelné hned dvakrát, když se podíváte na všechny ty kačery, kteří správně dotvářejí kolory té nové zastávky kačero. Samotná zastávka ale není vůbec stará. Otevřena byla až v roce 2014. Důvodem rekonstrukce byla především zkapacitnění této trati. Nyní se jedná o dvojkolejnou trať. Vlaky ve čtvrtek večer navíc začaly plně využívat nejen tuto zastávku, ale také zdvojkolejněný Branický most. Zdvojkolenění výrazně pomůže skapacitnit pražskou železniční síť. Práce na tzv. mostě inteligence zahrnovaly obnovu kolejového svršku na jedné traťové koleji a přidání druhé. Samozřejmostí byla výměna trakčního vedení a zajištění odvodnění a hydroizolaci tratě. Rychlost se v celém zmodernizovaném úseku zvýšila na 100 km za hodinu. Most již nyní mohou využívat nákladní i osobní dopravci. Celá ta trať a vlastně celý železniční úzel Praha, Praská ve Švech. A tohle je reálně důležité důležitá pomoc pro to, aby se nám sem do Prahy, do železničního uzlu vešlo víc vlaků a dokázali jsme uspokojit rostoucí poptávku po železniční dopravě. Znamená to, že v okamžiku, kdy můžete uvolnit část té kapacity do jiného směru na jinou trať, tak v tu chvíli samozřejmě se s nás i v, co se týče grafikonu, tak s nás unesete i ten větší objem dopravy, větší počet vlaků. Hranický most slouží od podzimu 1964. Kromě nákladní dopravy budou moci most používat také osobní dopravci v rámci objízdných tras. Stavbu zajišťovaly společnosti Metrostav, POR, Elektrizace Praha nebo GJV Praha. Cenu projektu dodává generální ředitel zprávy železnic Jiří Svoboda. Je to více než 2,5 miliardy, zvoukolejnění, sanace tunelu a vybudování nové zastávky, protože jsme vlastně před lhutou roku a půl se vše zvládlo. Kapacita trati se zvýší zhruba o 40 Trať budou využívat především nákladní dopravci, ale i ti osobní, například v případě dalších omezení na Vítoňském mostě. Dojde také k lepší stabilizaci provozu na linkách S8 a S88. Michal Maká, redakce, Metrobus.